Co to je? Nějaký orgie homosexuálů za zenitem? Tohle jsou tvůrci naší ústavy, Homere. Náš národ vzkvétá na základech, jež položili tihle, jak byste řekl, tupci. Tupci! Nepůjdeme jim dát po hubě? Nikomu se po hubě dávat nebude. Cigarety zdarma. Krindy pindy. Hora mlsání. Sladkostí mám plný pytel, inzulin si myslí, že jsem těla trapitel, já brzy cukrovky budu majitel, sladkostí mám... Haló, záchranka? Potřebuju nutně vrtulník a studený mlíko. Rozumím, pane, budeme tam za 20 minut. Cože? Za tak dlouho mě mlsná uhoní. Vidíš, nechápeš mě. Jenom ona mi rozumí. Ještě panáka? Já přijel až po vás. To je paráda, lidi, to je paráda. Uhu. Bože můj. Milhausi, dal jsi z toho šlofíka? Vypadám snad na to, že jsem spál? Jo, a tady je moje oblíbená restaurace. La Lednička. Má otevřeno nonstop a člověk si do ní může zajít, kdy chce. Co je to za Američana, který nezná globální kulturu stravování? A pak se tím nechvástá na internetu. Založíme si vlastní labušnický blog. Už vím, 3 šmakutýři. 3? To jako 1, 2, já? A jedna žavá novina. Občan Springfieldu byl unesen gangem Ukrajinců. Obdrželi jsme následující video. Smrt Americe! Drž se scénáře. Fajn. Jsem v zajetí kdesi v okolí Springfieldu. Otočte to. Ukaž dnešní Co noviny. budete dělat, až noviny vytlačí internet? Možná už budeme žít ve světě, kde nebudou únosy nutné. No bezva, teď si budu připadat starej. Hele, tady je kupon na nůžky, které musíte vystřihnout. To zas někdo myslel. Hej, co se tu děje? Radši zavolám policajty. Proč mají pořád obsazeno? Je to banda idiotů. Hej, na vás se nemůžu zlobit. Tak šup, ať už jste pryč. Šéfe. Jo? No tak běž taky. I chlastací přestal srabe. Jediná věc, co ti šla. Přesnos mi roset. Jsi plešatej. Máč, jsi zpřivet. Barometr ti upad. Furt mě mrazíš. Zbuď se, Flandersy, není žádný peklo, ani žádnej bůh. Kdyby byl, nechal by mě udělat tohle? Ty jeden mrňavej! Co se tu stalo? Flanders zabil Homera.